speciální armáda vedle oficiální normální rudé armády. Ty jednotky rudé armády i tím maximálně, jako, že jak se to řekne, přišmrdovali, jako robili nějakou asistenci, ale jinak tohle byly prostě speciální jednotky. Že oni, či môžeme to chápať aj tak, že vlastne tá armáda NKVD vlastne robila aj čistky v bežnej ruskej armáde, že keď bolo nejaký... Áno, už jen proto, že tam na tom Kavkaze bylo i to silný, řekněme to, partizánský hnutí. A nejen partizánský, ale že 10 000 těch i branců kavkazských v okamžiku války 41. buď se dali partizánům proti sovětským, anebo dezertovali. Takže bylo třeba tam vyslat v podstatě osvědčený jednotky a ne prostě nějakou sběrku prostě pozbíranou, co byla v těch běžných armádních jednotkách. No. Ja si myslím, že už sa asi aj blížime k času, keď sme si vraveli, že